jste někdy přemýšleli nad tím, proč má tísňová linka zrovna číslo 112? Proč to není třeba 123 nebo 666? A proč jsou vlastně všechny tísňové linky tříčíselné, když rychlejší by bylo vytočit jedno číslo? První tísňové číslo, které začalo fungovat v Londýně v roce 1937, muselo splňovat dva základní principy, jež vydržely dodnes. Číslo muselo být jednak snadno zapamatovatelné a jednak snadno vytočitelné na tehdejších telefonech v nepříznivých podmínkách. Třeba v kouři. A tak padla volba na 999. Z jakého důvodu ale toto telefonní číslo neobstálo a nyní vytáčíme 112? To zjistíte v novém dílu pořadu What the Fact, který najdete na YouTube České televize.